AP. Abs, Pit. One Pit, one Abs. AP. AP. Abs. I have Kit. 3 seconds, 2 seconds, I got it. Nice. You guys. Good job, guys, nice job. Graveyard one. Nice. Nah, I'm 4 points. Pit. Fire in the hole! Pit, side up, short. Еще пожать сайт. Short, not short. Nice. Mam defki, mam defki. Nice. Let's go, guys! I'm 4 points, nice. Smoke na CT mám, já musím jít jinde, já nemůžu píkovat. Nepíku, nepíku, mohl projít. Pali se, pali se. Špatný smoke, hodně špatný, bacha. Můžu projít skrz smoke, jo? Můžu projít skrz smoke. Jeden tam je na klus. Zad na klus. Smoku to, smoku. Zubu hlavu. A pusím barána, guys, pusím barána. Neposede s haulem snad, ne? Nice, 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 guys. Jakou stojku dělá na hlavě, ale. Já jsem na tom. Maybe one apps, maybe one apps. Boiler barrel, nice, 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 nice. Šel jako kot, vole. Já nevím, asi jde poslední, že? Ne, nevím. API není. Bomba je, myslím, default. Nebo teda... Já jdu. Nice. Gorčí, jste to viděli. Takový marný pokus. On hodil smoke a chtěl proběhnout ze smoku do smoku, já jsem tam zahlít, tak jsem to tak podle větru, vole, z rychlosti energie jsem spočítal, vole, že bude tam a někde. One arch, he coming side from arch. I've been safe, not default. Bomb has been planted. Both long, one mid long, one long. Don't fight. Dobra, we have psa. One F pit, yo, that didn't love it. Nice, guys, good job. Very low HP balcony, guys. He's pit, very low HP. Long one. Flashbang out. Grenade pit if you can. Hold pit. Řídí pit, jo, kouká ti díru. On tam bude. On bude malý pit. Maybe small pit, careful. Ninja. Ty krávo. Ninja, still side. Barfiči. Já nechápu, že mě nenechá i prvního, když má vidko. Jsem jako nechtěl. Only one on the side, you have to pushing. Try push, you have smoke. Push smokes. Smoke. Try fast. Flash. Ty vole. Exactly, popnu ten flash. One ruins.
Just hide. Hide. I know about you, Oka. Kámo, Oka... On je... U toho nevíc profláklýho prefajerovanýho toho. Prosím, one ruin. Nice! Thank you so much for the game, guys. It was nice.